Pánové, ve zdravém těle zdravý duch, jdeme do chlapi. Já jdu na kvildu, co vy? No tak na snídaní. Čau. Ale karta do lyžárny je jenom tahle, máme ještě jednu. Bolí mě za krkem asi, jak jsem se furt otáčel, jestli mě ten dědek nedojíždí. Dědek se tam honil někde, no. Ty vole, dědek byl přede mnou, já ho nemohl dojet, ty vole. Do kopce jsem ho vždycky jako zkrátil. Na rovince, ty vole. Co si sami chodí po jídelní lístek, tam To je špatně? Jo. Volme. Jsou buraně, musíš požádat obsluhu. Jak se točíš mi? Jak se na něj volá? Garçon. Ano? Ne, na recepci jsou bombóny. Kurva, to je Máme zima. tu ty naše klacky. Kujva. Jsme na plání. Jsem tam? Jo. Jo. Na blizoučku. Tady je padlý strom, to bych poznal. Ale ty zvířata to tady přeskakujou, vole. Z druhé strany toho stromu. Je to tam u zoučký. Přeskočíme taky. Pojďte, vole, dědíky. Ty vole. Jak je ten? Tak Duky můžeš, točím to. Co? Duky souvá. Souvá, tady měli neprošlápnutí lidí. A budeš kálezit. Tak to rozhodně děti. Je to tam u zoučký. Tak Duky můžeš, točím to. Po 4 padlo, to je tam to nějaký. Já bych tam radši skočil, tam kde já. To na kousek toho stojí. Kamera jako jede? Dál ještě. Kamera jede. Ty vole, kamera
Pozor na chybu. Tady to uší. No, tak už to utro další nemůže. Další je v prdeli. Netoč to. Jedu. Co, pardal kouce? Jo. Hele, sveš, odrazíš se dál. Jedu. Ale jako fest, jo. Počkej. Jouda. Tak mi ruky aspoň polej moje běžky za odměnu. Hlavně ti dám běžky lišky, vole. Toč to. Dík. Ty krávo. Možná jsem ve vodě tady. Jsem si udělal můstek běžek, ale... Oslý Krátkej, můstek. Tak jsem jako sněhulák, no. Ale už jsou celý. Věděl dobře, o co půjde. Nechali tam zamyslet všechno. Jak pak říkali, že ta společnost jim nabízí slevu na další nešťastný Životě nepůjde, tyhle lidi myslím. někde tam se mohli pravit uličce hodinu čekat, než si... Máma vede moc. Chuj? Jedem. Jedu. Panečku, to je máza.
look like sun, and everybody was wanted to join us.